Tak jo, ukážu vám 10 způsobů, jak znechutit své přátelé. Mimochodem tohle točím po druhý, protože telefon mi na prvním natáčení spadl. Tak jo. První uděláme to... Je to celkem jednoduchý. A já už toho začínám mít plný zuby, já chci zase stavit modílky. Tak jo. Takže mám tady připravený Chevrolet Shelf SS na stavbu. Tak jo. První. Prokřupat prsty. Už jsem to prokřupával předtím, proto už mi to nejde. Můžete třeba vzít palec. Počkejte. Tentokrát to podržím. A lampa mi nesvítí. Proč, lampo? Proč si selhala? Tak jo. Druhý způsob. Otočíte a křupne palec. Ale občas to nefunguje. Nepřehánějte to s tím taháním. Jinak si můžete něco udělat. A toto je pouze pro zábavu. Takže ne, že se nikdo z vás u dívání na toto video poblije. Protože na mě to nebude. Jasný? Počkejte, kde jsme to byli. Druhý způsob... Ne. Počkejte. První způsob byl prokřupání. Druhý způsob byl palec. Třetí způsob prokřupání takhle. Čtvrtý způsob. Tenhle bude boží. Ale pátýmu se nic nevyrovná. Vemete malíček, vohnete takhle. Takhle vohnete malíček. Doslova teabagging s malíčkem. Poté je ten pátý a ten nejnechutnější způsob, co jste kdy viděli. Jo, bolí mě prst. Neměl bych takhle mlátit. Takže vemete palec, vohnete ten palec a dáte takhle. Doslova vohnete za kloup. Nebolí to, dokonce to ani není cítit, což je na tom dost creepy. Není to vůbec cítit. Vůbec. A potom to vrátíte a prokřupnete a je to. Tak se uvidíme příště. Nazdar.